Tak, máme 1. ledna, akorát ráno, já se teďka chystám do fitka. Ode dneška mi začíná absolutní dietní režim. Ale když se ještě podíváme tady, tak je to brutální, brutální doupěné řesti ještě. Sladky, obaly, cukrovy, kokina, sladkosti, Coca-Cola, Fanta. Všelijaký sračky. Ale to nám dneska končí. A během dnešního videa vlastně budete moct vidět, co všechno jím, jak se chystám na trénink, nebo jak pojedu trénink po delší době a jedno s druhým. Tak, právě jsem došel do fitka, je přesně 9 hodin a jsem teda zvědavý, jestli dnes někdo dojde. Poněvadž je 1. ledna, že jo, po Silvestrovi, takže počítám, že rožnem. Dva. Rožní své parchante. Ta nic nereaguje, ale tady úplně mrtvo. A poněvadž je 1. ledna, tak samozřejmě počítám s tím, že většina lidí bude teďka ještě chrápat, nebo budou ožrali, nebo jedno s druhým. Každopádně mě už začíná režim, to znamená, já už se teďka pěkně najím podle jídelníčku a už pojedu, začnu cvičit. Samozřejmě tím, že jsem teďka asi 12 dnů necvičil, nebo jak dlouho, tak nepojedu hnedka klasický trénink. Ale dneska a zítra si dám takový speciální trénink, prostě, kde se rozhejbu, něco jak kdyby, takový ne full body, ale zkrátka nějaký trénink na rozhejbání, pojedu hned nějakou mrdu. No a moje první jídlo můžete vidět zde. Tady tohle sradla, není toho moc, každopádně hned po tým, tak půl hodinky ani ne, po tým hnedka půjdu cvičit, abych nehladověl a pak už budu mít plnohodnotný rýži s masem, vajíčka a podobné věci. Takže teď se napapám, nachystám a jdu bouchat, kurva. Se těším po 12 dnech. Páně Rámové, zrovna máme pojítle, je nějakých 9 hodin 51 minut a teďka půjdeme cvičit. Dneska je tedy 1. a to už asi v tomhle videu slyšíte po třetí, že je 1. ledna. Začínáme tedy i s přítelkyní tu dietu. Zrovna teďka jsme se teda před půl hodinkou, ne zrovna teď. Před půl hodinkou jsme se najedli a teďka nás tedy čeká s přítelkyní trénink. Jinak, fitko úplně narvaný, můžete vidět, 1. ledna, a jak se říká, 1. ledna, narvaný fitko, plně se tady nedá pohnout. Já dělám si prdel, je tady teda snad jeden člověk, je to samozřejmě tím, že 10 hodin, všichni jsou ožrali, zeplutí, zechcání a podobné věci. Na nás teďka čeká cvičení, v tomhle videu ještě tady uvidíte ne přímo trénink, ale uvidíte potom ještě náš jídelníček po cvičení a ostatní věci a teď se teda jdeme zničit, že jo, mámo? Jdem. Tak, paní a dámové, pochodujeme už, nevím, jestli to vidíte, 7 minut už chodím, paní a dámové, a jsem z toho teda lehce v prdeli už. Začínám být zadejchanej, když samozřejmě to nesmím dát vědět před přítelkyní, ale začínám být lehce zadejchanej. Každopádně základ a velice taková dobrá věc je dávat si kardio až po tréninku. Teďka je to opravdu jen na to rozehřátí. Plus minus třeba těch 5-10 minut před tréninkem se rozehřát na páse. Až teprve, nebo rozehřát se na páse, pak i cvičit a až teprve po cvičení si dát kardio. Takže já si myslím, mámo, že už se na to vyprtneme a půjdeme zabouchat. Jak jsem říkal, já jsem vlastně 12 dnů necvičil, takže dneska si pojedu celý tělo s přítelkyní. Dneska i zítra a teprve až potom mě bude čekat nějaký pořádný hardcore trénink. Kurva, teďka jak jsem minutu mluvil, tak jsem zadejchaný ještě víc. Ale jde v prdeli přes ty Vánoce, páni a dámové, 3 kila nahoře, vole. Nic nemůžu. Tak co mám, jdeme na to? Budeme cvičit, že jo? Ve fitku jsou 2 lidi, ty prďo, úspěch. Přece jenom nejsme národ, jenom alkoholiku a nevím čeho, alkoholiku a jezevců. Že ano, mámo. Ale i pár sportovců. Tak jo. Asi teďka další video bude až po tréninku, jak budu papat, nebo nevím, co uvidíme. No možná natočím přítelkyni, jak dřepuje, by se vám mohl líbit, že jo. Tohle je to, proč si toto video všetci pustí, jo. Ne, ono, pěkně špul tu prdelku. Tak je šikovná.
A ještě dva. Tak, je šikovná. No vidíš, že to jde? Ano, šikovný, šikovný. Pojď, mámo. Tak je šikovná. Super. Tak ještě to půjdeme jednou. Máme hotovo, já si tady odjedu svoje dřepy a koniec. Noh. Ruce nech napnutý, ruce nech propnutý, podél těla. No, není to úplně 100%, ale to se naučíme, jdeš to poprvé. No, na to, že jsi to jela poprvé, mámo, já si myslím, že šikovný. Já si myslím, že to nebylo špatné, na to, že to jde poprvé. Dávám tomu tak 5 let a bude to umět úplně jak profik. Už? Už. Tak, dneska vlastně tím, že... Už jak pojď blíž, ať neslyší o lidi. Dneska vlastně tím, že jedu po 12 dnech toho po 12 dnech necvičení, tak si tady s přítelkyní zkoušíme jako projet kompletně celý tělo. Dneska jedeme hlavní svalový partie, zítra si dáme malý svalový partie, dneska velký, zítra malý, a pak už najedeme na klasický trénink. To znamená, dneska jsem si dával dřepy, teďka mrtvolu, pak dáme bench press, potom lehce břiško, to bude pro dnešek stačit, zítra to projedeme zase jinak. Teďka tady dám na mrtvolu 200, 210 kg, tak to zkusím 3x zvednout. A uvidíme. Po těch Vánocích je to trošku makačka, no. Kurva, to, že jsem zvedal ze 14 na 240. Ale to zase půjde, to půjde hodně rychle nahoru. Pomalu, ale jistě jsme na konci tréninku, nebo plus minus, jsme ve 3/4. Přítelkyně to už má dneska téměř odcvičeno. Ta už si teďka jede kardio, jak to nemá mám kardio. Už má, jste věřili, tak už má 22 minut. Jako z 5,1. A teď ukáž hodinky. Tep vidíte pozastavit, ne, tep vidíte 124, 125. Perfektní, přesně jak to má být, tepovka. Na spalování tuku jistě víte, že mezi, záleží samozřejmě na věku a na jiných věcí, ale jinak je tepovka ideálně kolem 120 až 130, 125, 135, plus minus tady tohle, to je takový ten základ pro všechny, což tady princezně určitě jde. No nás teďka čeká ještě, nebo přítelkyně ještě čeká 20 minut kardia, já si ještě rychle odbouchám biceps a triceps, zkrátka celé tělo. A pak si spolu dáme ještě břiško, to jsme taky teoreticky mohli natočit. Jak cvičím břicho po 3/4 roce, to bude prdel, páně Ramo. Takže, jsme plus minus na konci tréninku. Odbouchal jsem si celé tělo i s přítelkyní, ta si dávala teďka 40 minut kardio. A teď nakonec velice ojedinělá a velice vzácná věc. Je to skoro, jak kdyby se teďka viděli Yetiho, tak uvidíte mě, jak cvičím břicho. Ponívaž jsme v dietě, tak musím začít cvičit břicho. Takže začneme něčím rozumným. A hned trošku náročnější blbosti. 3/4 roku jsem necvičil břicho. Thank you.
vám říct, že už vím, proč jsem o 3/4 roku necvičil, nesnáším ho. Ale? Teď se ukáže přítelkyně. Pojďte, princezno. Tak, je šikovná. Tak, a 50 jich udělej. A je šikovná. Úplná Xena. Princezna chobotnice, nebo bojovnice, nebo jak se to říká. Tak, stačí, nechoď úplně do mrtva. Šikovný. Tak, první cvik na břicho jsme si tak nějak odjeli. Jeli jsme 3 série, tak nějak jsme zvládli. A teďka bude opět další premiéra a poprvé v životě si zkusím tady tu šulovinu. V životě jsem to, nebo jako šel jsem to před milionama lety. Prostě ještě, když tady pobíhali mamuti, tak jsem to jednou zkoušel. Ale to jsem byl o 30 kg lehčí, takže uvidíme, jak to bude teďka. Samozřejmě to nepůjdu jak Jackie Chan ze stoje, budu to normálně z kleče. Teď obecně to udrží kilo, mám 110 kg, že? Byl červený jak rajček, kurva. To bude psycho. To bude psycho jak se žulí, páně dále. Tak, ještě si to zkusí tady princezna. Tak, prosím. A už s tím má trošku zkušenosti, že doma takhle vytírá podlahu. No, to je trošku líp. Moc šikovný. Šikovný. Tak, máme po tréninku. Mámo, jak se cítíš? Super, že jo, je to náš vlastně odpočatá. Co je to za trénink, jo, když je odpočatá. Každopádně byl to úplně náš první trénink, teďka vlastně po novým roce. Takže to bylo takový na rozhejbání, dnes i zítra to bude takový na rozhejbání, ale teprve až potom, mámo, bude pořádný split. No, teďka po tréninku si dáme protein, jenom lehkou, prostě jenom rozumnou dávku, protože po tréninku se protein hodí, každopádně tím, že jsme v dietě, tak se nemůžeme prasit proteinem, jo, když je to Arnold poměrně kvalitní. Stejně tam jsou nějaký sacharidy, nějaký cukříky, takže tady tuhle malou dávku, já nevím, jestli to, jo, vidíte to, tak máme na půl, jo, to znamená, každý má tady někdyby půlku odměrky proteinu, což je úplný hovno, ale aspoň něco. No a co budu potom papat? Potom vlastně po tréninku půl hodinky to taky uvidíte během chvíličky. Tak je šikovná, tak je šikovná. Tak, paní Aramové, právě jsem přišel dom z fitka, přítelkyně ta jela někam pro děti nebo něco a měl jsem tady nachystaný vlastně dnešní, jak kdyby první plnohodnotný pořádný jídlo. A to je zde. Tady můžete vidět, tady takový krásný srdíčko mi tam udělala. A to je vlastně teprve, jak kdyby moje první hlavní jídlo. Což není úplně ideální, protože už máme tady 12 hodin nebo kolik, po 12 to je hovno, jednu hodinu. A za dnešek vlastně jsem jedl ráno ovesné vločky, pak po tréninku protein, jo, takže dneska jsem ještě to moc nejedl. Vesně jsem neměl dneska ani jak kdyby žádný sacharidy. A to je schválně, protože vlastně ještě včera, převčerejším a milion dnů předtím, ale hlavně včera, jsem měl strašně moc sacharidů, že jo, sladký, cukrový a podobně.
takže dnes těch sacharidů budu mít o něco méně než normálně. No ale až s ním tady tohle, tak plus minus za dvě až za tři hodinky už si dám prostě nějaký jídlo z rýží, asi kuřecí maso z rýží se zeleninou a takhle pojedu až do večera. Večer si tam dám trošku mandlí, před spaním tvaroh a ještě pár věcí, samozřejmě nebudu vám přesně říkat gramáže, anebo ještě nějaký drobnosti. Vesměs pokud jde o ten jídelníček, tak jsem vám řekl, tak sotva třetinu, jo, takový ten základ se vám nastřelilo, že jo, nebudu vám to říkat, jak kdyby úplně, vypil blbej. Ale plus minus takhle nějak ten dnešek vypadal. Teďka už jsem doma, dneska už se budu jenom flákat, odpočívat, jíst zdravě už, no a už to pojedem. A už prostě pojedem jak draci. Takže i v následujících dnech se budete určitě moci těšit na nějaký speciální videa, pokud jde o novoroční předsevzetí i ostatní jiný, všelijaký jiný. Tak jo, takže se mějte a zase brzy na viděnou. Čau.